a flower bending in the breeze. Burn with me, sway with ease. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, yeah, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I go so weak. To snad není možný, Vasil. Pojď mě to ukázat, je to sedmička nebo to je jednička? Takhle se radujou naši kamarádi z východu. Výborně, jak říká Vasil, Vasil je už náš, takže chlapci, ty už si s tím poradíš, s tímhle. Výborně, výjimečně. Takže Vasilovi zatleskáme všichni, je to bojovní, každý jenom bojuje. Moc děkuji. A určitě bude naším skálním fanouškem porna na další rok. Kdo má pod 82, má cár papíru. A teď mi řekněte, kdo vyhrál? 83, výborně. Kdo ho má? Takže vypadá to na nějakého vývoje. Takže blahopřejeme těm, kteří zvítězili. Děkujeme všem, kteří se zúčastnili. Zábava nekončí. Všichni píme, píme a dokud vy budete pít, tak my tady s váma zůstaneme. Pěkný večer.